Pane Lípo, já vás zdravím, dobrý den. Já vás zdravím, dobrý den. Jsem se chtěl domluvit na tom setkání. Tak co třeba 17. A víte, že by to šlo? Na 10. OK, není problém. No tak výborně, jsme domluvení. Dobrý, těším se, mějte se hezky. Naschle. Kluci, nejděte si se mnou zahrát fotbálek? Ne, my už si hrajeme s vrtulníkama. A můžu si zahrát s vámi? To teda ne. Vicky? Počkej, tu bratr. Co pak nevíš, že telefonuju, vypadni! Honzo? Brácha, co je? Nemám na tebe čas, tak zmiz. Kami, tak terej. Po téhle jsi to už říkala. Ježíš, tak si to zbál. Mami, můžeš si se mnou zahrát fotbálek? Ne, Pašíku, teďko nemám čas, vidíš, že balí. Přál bych se, aby jsem byl úplně sám doma. Václave, vstávej, zaspali jsme. Bože! Sakra, kde mám ty liže? Myslím, tebe liže, liže máš tam. Kam to máme teď dát? Au, já hodím. Mami? Tati? Honzo. Ségra. Tati. Mámo, táto, jsem na vaší posteli. Hustý. A jsem pánem baru. To je pohoda být sám doma. I'm a creeper, Minecraft Grim Reaper, blowing up blocks like Al-Qaeda. I'm not a creature that a leech, but I leave you petrified. Peach of my mind, peach of mine, sweeper. Taking on a break when you die in a deep. I'll find your mind on my mind. Reading on the mind is mine, is finders, keepers. Oh hi, I'm a creeper. Hey. So nice, nice to meet you. But the time is time to leave. Tak co? Zvenku dobrý takhle.
spíš, aby byli doma. Nahoře se svítí. Jo, dobrý. Haló. Požehnej, pane, tomuto vysokokalorickému jídlu určenému pro mikrovlnné trouby, jakož i lidem, kteří je prodávají. Amen. Jen ten dovnitř. To musíme učinout, pak se vrátíme pro vůz. Z tohohle z toho úhlu, víš, jsem myslel, že by se to vzalo, aby bylo vidět, jak je ten dům pěkně velký. Potom se sem dostaneme v noci. Jo, to bude, jo. To budou skvělý fotky. Jak tam vlezeš? Zkusíme zadní vchod. Snad nás pustí, člověk nikdy neví. Ah, je to dítě, děti jsou blbý. Je tam někdo? To je paráda. Tak divný, barák svítí. Přitom jsem mu volal. Neodpovídá. Neodpovídá. Nic, vrátíme se večer. Pojďte. Jsme všichni, jeďte za mnou. Ježiš, my jsme zapomněli na Vaška. Tak, a teď si můžete přijít. Bídáci. Teď už jsou určitě doma. Jo, teď se tam smutí. Ježiš, jsi v pohodě? Jsi dobrý? Jo, stavej, stavej. Dobrý, chodíš? Jo, já to radši hodím zatím do auta. OK, tak já jdu napřed. Jo, doženu tě. Martine! Martine! Blbečkové. Počkej, my nejsme žádný zloději. Já jsem s tvým tátou domluvený, že se dneska přijdeme podívat na dům. Já jsem Martin Lípa, realitní makléř. To je můj fotograf. To by mohl říct každej. Ukaž mu vizitku. Táta mě zabije. Neboj, nezabije, to dáme dokupy. S nám dal teda. Vašíku, Vladičko, promiň. Tati, nebuď tak smutný, všechno je zařízený. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Tak jdeme to probrat? Vašku! No, tak to by bylo. Teď je to na vás, přátelé. Jestli se vám tenhle ten dům líbí, tak vůbec na nic nečekejte, vemte telefon a zavolejte mi. A nebojte, vloupávat se sem nemusíme, máme klíče.